セマンタンもいくよ。新宿に来てる。Pojďte se celkem ve dvou, když se tam budou dělat nějaký záběry ve stanici, no, aby to cházelo pozadí už normální, no. Ale já jsem tady už nezostal, já jsem tady už nezostal. Na co myslel si? Na horu vám tam už poslal jsou vlastně nákladní. Ne, nákladní motor. Ne, mám tam jenom ten motorák víc. A jinak nic. Ne. Pojď s tím podrážit. Podrážit, no dobrý. Jasně, když jste chtěl nějaký special, záběr uděláme. Yeah.
supervisor on Arbeit. Ano. Obvykli mě. Je krize večer. Není práce. A i držení pachty je práce. Tady ty, kde se obvykli. Stůj zde, jo? Tam totiž u tebe přes ty stromy, tam to úplně hrozně leze. Co tam leze? Leze tam... No, teďka, když tam nikdo nebudete stát, ani... To se stříhá, to je jako, když tam bude někdo, to se tam bude. Promiň, se dolů vůli, je to víš? Jo. Normálně až se
Jako to bude něco na něco. Co bys měl tu bajku nezapnout? Tak jak to jde? Já jsem si přijel zpátky, že? Já jsem si přijel zpátky. Nahoru, jakože pojedu dolů. No, tak já dojedu s tím. No, jasně, jasně. Zastavuju, no, to jsem.
Závody, socialitu, kapitulí. Jsi trošku přidal, jako bude strašně dlouho. No, no. Ale já myslím, že to bylo pěkný. Oni ale očekávají jisté testy.
O nie, překvapilo vše z druhé strany. Máme tam to, já si vydělám prostě. No, to je pravda. Nejsem jsou to zrozmáky, to je to zrozmáky. Thank you.
chytíš, ještě dneska chodit? Já jo, já.